Ahoj lidi, vítejte u tohoto videa. A v dnešním videu tady máme zase sérii Malá rozmazlená ségra. A už je to čtvrtý díl. A já se vám musím omluvit, že o prázdninách vycházely hrozně málo videí. Kvůli tomu, že já jsem pořád měla nějaký program, ale za to se moc omlouvám. Ale teďka jak je škola, tak si myslím, že budou vycházet ty videa více. A jdeme na video. Blbá mama, ona mi dá toho zaracha. Pardon, je tady horní kočička. Ona je fakt blbá jako. Tak. Ale co? No už ho to nezjistí. To je super. Nemáš docela hlad? Jako jo, něco bych si dal. Dobře, tak já už budu vařit večeři. Máme tu docela málo věcí. Já potřebuju zajít na nákup. Tak já si něco, tak jak když tak, tak dneska půjdeme do restaurace. A vezmeme i tu malou, když takhle dneska zlobila, to nebylo o ní vůbec hezké. No já nevím. Tak, jí vezmeme, ale musí nám slíbit, že už nebude takhle zlobit. Dobře. Tak já to jdu říct. Holkám. Pardon. Hele, dneska půjdeme do restaurace. Tak obleč nějak normálně, prosím, a už se začni připravovat. Jupi, půjdeme do restaurace. To jsem ráda, že mám, že máš rádost. Co to tu jako děláš? Já jsem se učila. To teda ne, ty jsi hrála na tom tabletu. Neříkala jsem ti, že máš zaracha, ale já jsem na něm nehrála. Tak to už fakt není možné. Já ti to všechno vezmu. Pak ti ještě musím najít ten tvůj mobil. Který jsi zase někde ztratila. Pardon lidi, já to se ještě musím říct jenom rychle tu krabici nějakou. Tak. Tak a teďka už to fakt si přehnala. Vezmu ti tady všechny tyhle ty věci. Nebo to kreslení tě tady necháme. Ještě zkontroluji, jestli nikdy nemáš žádnou elektroniku. Máš štěstí. Mami, ty jsi strašně zlá, to není férové. Nejsem zlá, ty jsi tady ta zlá. Au, pardon, mě tu kočka škrábla. Já ji odvedu pryč. Pardon, už v pořádku. Tak, ještě... Tak, a teďka ti to odneseme. A schováme to pořádně. No moc schované to není, ale stejně tam nedošáhne. Tak.
A měli jsme jít dneska do restaurace, takže zřejmě tě necháme tady doma. Mami, ty jsi tak zlá. Ne, nejsem. Ach, chápeš to? Ona si to vzala a koukala se. Nestačilo už jí, že jsme jí dali zaracha. No teda, to je hrůza. Vypnem tu televizi. A já se půjdu připravovat. Tak. Já si jdu vybrat nějaké pečení. Já se budu naličit. Jaké si vyberu? No. Tak už si tohle. Ještě se tady učešeme. Tak, dobrý. Dáme si tu ještě nějakou rtěnku. Ještě se trošku navolíme. Tak, dobrý. Bereme. Posledním toho. Tak, dobrý, že si dám tady tak hrtěnku. Tak, dobrý. Ještě si dám nějaké ty oční stíny. Tak, dobrý. Já už. Tak počkáme tady ještě. Mámo. Mám nápad, dobrý. Pustíme si tu telku. Ale já nemám ty ovladače, tak je potom, jí si je ukradnu se sekře. Ale musím být opatrně tak. Kam to jdeš? No. No, já nevím. Jak jakože nevíš? Já jsem se chtěla jít připravovat do té restaurace. Ale když tam nejdeš. Aha, čau. To bylo nějaké divný. To bylo těsný. Jsem ready, ještě si vezmu třeba tyhle ty šaty, ty jsou hezké.
Tak ještě jdu uvařit ten malé jídlo, ať se to... Pardon, mám škytavku. Nezakázala jsem ti to. Jej, jsi to sakra na to došáhla. Co se to stalo? To jsou moje ovladače. Pardon. Dá, aby brače. Ale omylem. Ty jsou do... Ty zídele, ty ovladače. Co? Já si nic takového nedovolila. Tak ty ještě tady kradeš ségře. Vy jste zlá rodina. Ani se nemůžu jako tady nic pustit. Vy jste ta nejhorší rodina. Tak to jsi teda přehnala. Všechno. Tohle ti berem. Tak teďka ti zabavíme i ty hry na tom počítači. Až si to bude chtít segra, tak jí to dáme. Tak. To jsem teda nečekala. Tak.